napadlo. Já bych umřel, tak co? Kobylu, ale oni jdou na kobylu. To je hřezníku. V tuto chvíli kobyl se žílu před ní. Ať na zem lehne a život svůj ukončí. Nic jiného se na konci masopustu dělat nedá. Děti, vy se otočte. Podívejte, tam půjde ptáče. Všechny děti koukají na druhou stranu. Může jako jo, hoč. Opatrně. Kobylka nám pomalu na zem padá, nohy se jí motají. A je to hotový. Díl je zdokonáno, proto prosím opět masky. Já bych jim měl kobylky závodní, které tady jsou. Aby kolem, opět kolo kolem naší kobylky udělali a na její paměť ještě jednou zatancovali. Aspoň takhle na místě si zarupejte. A protože se jara dočkat chceme, je nutno kobylku občas vzpřísit, který nenecháme na zemi ležet. Vždyť kdo by nám po celý rok příští všechny nešvary, nepořádky, hloupostky i hlouposti mezi našimi sousedy sbíral. Proto rase, napij nápoj kobylku svojí řádným doužkem života budiče dobrého, ať kobylka opět stane a vysle nám zařeždá. Kobylko, my ti zapleskáme, za ten krásný výkon, zařeždej nám pořádně, za výborně, všechno dobře dopadlo a my v tuto chvíli můžeme maškarní rej zdárně ukončit. Mějte se krásně všichni v tomto roce, žijte podle svého svědomí a nečiňte druhým špatného. A za rok zase naschledanou.